Chyťapust Bivak Tandr je prostorný a velmi promyšlený bivak pro dva rybáře a jejich výbavu. Navržený samotnými rybáři, co tráví většinu času na rybách, a to i v zimních měsících. Je určen pro velmi extrémní podmínky. U tohoto bivaku oceníte velký přední kšilt, který je velmi praktický a chrání vchod před padající mlhou, deštěm a sněhem. Bivak je trubkové konstrukce, která se skládá ze 4 částí a její průměr je 16 mm. V ceně je sada zatloukacích kolíků, přepravní taška a 4 kusy rozpěrných tyčí. Podlážka na suchý zip a do vchodových dveří průhledná stěna na suchý zip. A na kšiltu jsou dva držáky na suchý zip. Samozřejmostí bivaku Tandr je moskytiéra, odvětrávání a samozřejmě prostor pro dva rybáře, který si naprosto spolehlivě užijete. Bivak Tandr, to je bivak, o který už teď je velký zájem. Tak nezapomeňte, už teď můžete objednávat.